No, pocity mám určitě velmi příjemné, řekl bych až dojetí, když vidím hloučky dětí, jak veselé a radostně využívají této plochy. Určitě báječný pocit. Napadlo mě to určitě, když jsem viděl, jak si děti hrají na ulici, u pangejtu, mezi autama, na parkovišti. Nic bezpečného, nic radostného. A tohle jim určitě radost a bezpečí poskytuje. Hlasy jsme sbírali trošku složitě. Bylo to o komunikaci s občany, se zájmovými skupinami. Bylo to komunikaci na sociálních sítích, kde hodně pomohli kamarádi. A tohle všechno dohromady přineslo opravdu úspěch. Budoucím navrhatelům bych určitě vzkázal, aby se nebáli. Pokud mají nápad, který si myslí, že by mohl zaujmout, být ku prospěchu, tak ať do toho jdou a určitě se podaří.